Klicperovo divadlo i divadlo Drak připravilo na jarní prázdniny pro děti a studenty atraktivní program. V Klicperově divadle si mohli studenti na workshopech vyzkoušet umělecko-řemeslné profese. Jeden workshop se týká divadelních kostýmů, kde si vlastně děti budou moct vyrobit nějaký návrh kostýmů, přímo si ho třeba ušít a vystavit si ho na takových postavičkách, které tady máme. A druhý workshop se týká návrhu scény. Každý si může vybrat, jaké téma, jakou inscenaci, jakou hru, která by se mu líbila, a vyrobit si k ní nějaký návrh, do krabice od bod a vyzdobit si ho vším možným. S kamerou jsme děti zastihli na workshopu scénografie, který více pracoval s divadelním prostorem, prostředím, ve kterém se odehrává příběh, a často i s abstraktními dojmy. Výsledkem workshopu byla vždy maketa scény, tedy zmenšenina divadla. Tak já jsem si chtěla vyrobit z džungly, ale potom se z toho stala taková pravěká džungle, že tam jsou vlastně všechny možný zvířata, dinosaurus a všechny možný jako vajíčka a takový. A prvně jsem tomu nalepila zdi, potom jsem tomu nalepila podlahu, potom jsem do toho přidala různé lihany a potom jsem vlastně začala přidávat různé dekorace, jako třeba listy, knoflíky, a teď tady vyrábím figurky. Tak dělám tedy scénu, jednu ze scén ke hře Pygmalion, konkrétně scénu Byt profesora Higginse, a dělám ji zejména z papíru a ze dřeva, čili dřevěný materiál, protože právě byt je takový symbol dřeva, právě jak jsou často stoly, židle, tak proto papír, který evokuje vlastně dřevo. A živo bylo o prázdninách i v divadle Drak, kde se uskutečnil jarní příměstský tábor. Během 5 dní tak děti za pomoci divadelních lektorů vytvářely svoji vlastní inscenaci. Tentokrát jsme se rozhodli, že tématem bude o hrdinech a o odvaze. Takže řešíme, kdo jsou to ti naši hrdinové, jaké vlastnosti by takový hrdina mohl mít, jestli jsme třeba někdy byli i svědky nějakého hrdinského činu, nebo i to, jak si někteří z nás dodávají odvahy, když se něčeho bojí, nebo když mají z něčeho strach, co je čeká. Například Klicperovo divadlo se už loni začalo na mladší generaci intenzivně zaměřovat. My jsme vlastně se začali v loňském roce hodně věnovat školám a programům pro školy. Vytvořili jsme i nový web Klicpera pro školy, kde vlastně jsou všechny informace pohromadě, a nabízíme nejenom tady ty workshopy na scenografii, kostýmy nebo masky, ale nabízíme i různé prohlídky, besedy a samozřejmě i představení. Oběhradecká divadla tak dětem o jarních prázdninách nabídla zajímavou alternativu, jak smysluplně strávit tento čas a nenudit se.